My jsme slyšeli vyprávění o dvou večerních nedělních setkáních, přesně na to sedí na čas, který teď prožíváme. Tu minulou neděli bylo setkání první, kdy se Ježíš objevil mezi svými učedníky a Tomáš chyběl. A dnes večer, 8. dne, se Ježíš znovu ukazuje a Tomáš chybějící, Tomáš nevěřící Tomáš je vyzván k tomu, aby tady vložil ruce do Ježíšových rán. A tak se právě na Tomáše podívejme. Podívejme se na tuto postavu, na člověka, který nebyl s nimi, když přišel Ježíš poprvé. První otázka, kterou bych chtěl nadhodit, jestli nám tady někdo chybí. Jestli jsme společenství, které si vystačí samo, a nebo jestli jsou lidé, které bychom tady moc rádi měli a těšili bychom se na ně. Jestli naše shromažďování neděli co neděli vyzařuje, zvlášť právě když třeba přijde někdo, kdo se nechodí obvykle, vroucností a vřelostí, že jsme rádi, že tady je někdo, kdo tu minulou neděli nebyl. A nebo jestli působíme spíše jako společenství nebo jako církev, která ano je malá, ale je pořád dostatečně velká na to, abychom si stačili sami. Být církví otevřeno, těšit se na lidi, vědět, že by bylo krásné, kdyby tady ještě někdo další byl. A teď to nemyslím tak, abychom vyplňovali nějaké tabulky, jak nás roste nějaký počet, ale myslím to na hluboký postoj našeho srdce, tedy toho, že čekám někoho dalšího, že se těším na někoho dalšího. Samozřejmě, že je dobré, když jdu do kostela, že tam většinu lidí znám a že s nimi mám třeba nějaké hlubší věci nebo hlubší vztahy. Ale je velmi krásné a učedníci evidentně z těch prvních dvou setkání toto měli, že byli schopni přijmout člověka, který zpočátku má nějaký odstup od toho. A oni, když ho přijímají, tak ho nepřijímají, protože uvěří. Tomáš, když s ním jde na mši svatou, takzvaně to můžeme říci, tak tu víru ještě nemá. Přesto ho přijímají mezi sebe. Buďme společenstvím, kterým někomu, společenstvím takovým, že nám chybí ten, kdo tu není. Že se na něj těšíme. Že když přijde někdo nový, nějaký Tomáš, v dnešních dní, tak jsme schopni ho hezky přijmout. Druhou otázku, kterou bych chtěl nadhodit, kdo je Tomášem pro mě? Kdo mě konkrétně tady chybí? A tady myslím, musíme dát pozor na jednu věc. Samozřejmě, když to takhle položím a zeptám se tak, kdo byste byl rádi, kdyby tady ten člověk byl, tak úplně jednoznačně začneme jmenovat ty nejbližší. A často jsou to možná naše děti nebo naši vnuci. A možná se znovu otevře taková ta zvláštní bolest, že tu svoji víru, která je pro mě tak drahá a důležitá, nedokážu pořádně těm dalším generacím předat. Ale tímhle směrem já vůbec nechci. Naopak. Ono totiž to, že se těžko víra předává dalším generacím, což tedy vždycky fungovalo, nebo před 200 lety tak rozhodně bylo, tak zjišťujeme, že toto se v dnešním světě velmi nedaří. A to nejen v Čechách, ale vlastně na celém světě. Když se setkali biskupové minulý podzim v Římě a rokovali o mládeži, tak jedna z velkých věcí, které říkali, je, že všude ve světě přestává nebo slábne schopnost jedné generace v rodině předat víru druhé. Toto chci zdůraznit právě, aby nás odbřemenit. Myslím si, že děláte opravdu, co můžete, svědčíte ve svých rodinách dostatečně o své víře. A nemusí být vůbec vaše chyba, že na to vaše děti nebo vnuci nereagují. Protože prostě dnešní svět takový je. A chci tu myšlenku vec tím směrem, že možná máme hledat
jiné cesty a jít k jiným Tomášům, než těm úplně nejbližší. Samozřejmě je krásné, když to v některých rodinách funguje a rozhodně rodina pořád zůstává místo, kde si tu víru předává a Bohu díky za to. Ale také to může být tak, že já toho Tomáše, kterého mám oslovit, mám někde mimo tu svoji rodinu, třeba svého souseda nebo někoho blízkého. A možná, že v té mé rodině, kde mně se to moc nedaří, může takhle působit zase někdo jiný. Kdybychom totiž hlásili Ježíše zmrtvýchvstalého jenom v našich rodinách, tak mnohé rodiny nám z toho úplně vypadnou a nebude tam žádný apoštol, který by tam tu zvěst přišel. A ještě my tady často jsme velmi smutní z toho, že v té naší rodině ty naši Tomášové vlastně zůstávají docela nechutní. A tak opravdu moc chci poprosit o modlitbu a otevřené oči, kdo je pro mě ten Tomáš, komu já mám, tak jak jsme to slyšeli v tom evangeliu, svědčit o tom, že jsem viděl Pána a pozval ho do toho společenství. Se vší specifičností a nevírou, kterou ten Tomáš nese. Možná, když já to udělám v sousedství, tak v té mé rodině to zase může posloužit těma očima, zářícíma očima plnýma víry, může posloužit jiný učení. Poslední věc, všimněme si, když ten Tomáš tam přijde a potom přijde mezi ně Ježíš. Jaké pochopení Ježíš k němu má? To mě nesmí nezasáhnout. Jednak si to můžeme vztahnout na sebe, že do jisté míry já jsem tím Tomášem, to znamená, já když jdu na nedělní bohoslužbu, tak tady Ježíš nepřichází jako nějaká mlha plošně, ale on dokáže oslovit mě, to mé konkrétní přání a mojí bolest. Ale hlavně to také znamená, že ti nově příchozí, ti lidé, kteří mám měli odstup, tak má pro ně Ježíš nějaké zvláštní porozumění. A když to budeme pozorně číst, tak ta komunita tím Tomášem je potom nesmírně obdarována. Nejenom proto, že je zase kompletní. Ale i Tomáš tam přinesl něco, co ti učeníci týden předtím neměli. Tam nikdo neřekl Pánu, já uchnu. Oni nějak uvěřili. Ale teprve potom, když přijde tento nový člen, nebo staronový člen, tak najednou i ti zbývající, ti původní apoštolové jsou obohaceni vírou toho nového. My ty lidi, na které teď nejsou, my je potřebujeme. My potřebujeme tento svěží pohled člověka, který to často vidí velmi kriticky, má odstup přesně jako Tomáš, jak moc to sedí do dnešních dní. A to není jako, že konečně tady přišel. Ale já si z toho můžu opravdu radovat a přijmout něco, co já nemám, co má ten Tomáš. Protože mu to dává přímo Ježíš.